Takže čau všichni, tady je Galgam ze studia Free Time Gamers, to byly 3TG. A dneska tady máme další díl z našeho retro stylu. A ano, máme tady tohleto skvělou hru Hugo v džungli, Hugo dobrodružství v džungli 2. Bohužel původně jsem chtěl natočit Hugo v džungli 1, ale nepodařilo se mi rozjet, protože sice mám originálku, ale bohužel to nefunguje, protože je hodně poškrabaná a doničená prostě, takže aspoň tohle to, možná to bude trošičku horší kvalita, tak se doufám, nezlobte. Chtěl jsem tu jedničku i stáhnout, to se mi povedlo, ale bohužel barvy byly naprosto invertované, takže to bylo hrozné. A bohužel nejdou tady nějak některé hry, které jsem si chtěl zahrát, třeba Šplhaní po laně, nebo pokud víte, teď Hugo koptéru a takové ty věci. Ale tak na druhou stranu tady máme aspoň tohleto, co je sopka, žokej, jízdu a bitva brouku, takže všechny ty čtyři si zahrajeme, ještě tady je mahjong a souboj opic. Ticho buď. To budeš potřebovat v této hře. Nebudu. Jinak skončíš v řece. Nebudu to potřebovat, protože to hrát nebudu. Tak, takže já myslím, že začneme rovnou tímhletím sopkou. Tak, ani jsem o to nedal domluvit, haha, jsem hajzl. Doufám, že to bude všechno fungovat dobře, protože se to trošičku sekalo, ale... Dobrý, prosím, čekejme. Já čekám. Čekám. A, super. Pokud vylezeš nahoru, chodbami v sopce, dostaneš se k Hugolíně a dětem a osvobodíš je. Ale pamatuj za sebou zavírat lávové otvory, jinak tě láva dožene a začne být trochu horko. Dobrá, budeme zavírat hlavové otvory, aby nebylo trochu horko. Tak. Nahoru. Co je ti horko, Hugo? Tak. A, pustila lávu. A teď už teče láva. Ano, tady jsou tyhle ty kamery, kterými se musí vydávat pozor. A samozřejmě tady jsou i opice. Tak, jak vidíte, máme dva životy. Takže... Oh. Doufám, že Hugo zatáhne za kruh a zavře lávové otvory. Neboj se, zavřu lávové otvory. Nejsem hlupák, abych nezavřel lávové otvory. Zajímavé potom ale bude, když pově půjdu slepice, teda slepice. Opice jsem chtěl říct. Já měl skoro moc nejde ani. Takže tak, já chci hlavně to udělat. Tak jak si. Tak jdeme. Tohle to proběhne. Ne, když jsem to mačka. Dobrý. Právě když se nám začalo dařit. No jo, to bylo. Tak už jsme jeden život, ale to nevadí, ještě máme jeden, respektive dva. No, spadni, hodnej shooter. Tak, pojď. A, láva prorazila lávový otvor, škoda. Dobrý, to projde, ne, to projdeš. To sprošel, Hugo, to sprošel. Sakra. Než sakru a běž. No, padej. A já jsem to přísem prošel, viděli jste to? Prostě to nechce fungovat, jak by to mělo fungovat, ale to nevadí. Ale máme celkem za námi. Spadni, hodnej. Tak. Jo, to se trošičku seklo. Doufám, že Hugo poběží rychle, ať ho opice nedostihnou. No, opičky, super. Opice. Tak to jsem teda fakt chtěl, no. Tak, hlavový otvor jsem zavřel. A teď jdeme pro opice. Nahoru! Ho, stihl jsem to. Dobrý. Evidentně musí být turma. Ne. Dobrý. Jdeme těm věcem, ty docela věřím. Oh, to by byl náš konec, kdyby jsem tam vlezl. Nahoru! Dobře, Hugo. Ty si to dáváš. Jdeš! Dobře, Hugo, hodnej. A lávový otvor. Tak, to zvládnu. To zvládnu dvakrát. Tak tady už je konec. Pokud se nepletu. A
Ano, super. Tak a teď si budeme rozhodovat, co si vybereme. Neboj. Tak, super, to jsme zvládli. Ale ještě to není všechno. Měli bychom být velice potichu. Neboj, budu. Hugo se nikdy nedostane přes mé čarodějnické pasti. Pozdě. A teď si musíme vybrat otvor. Každá ze příděr má kliku. Jestliže chceš Hugolínu a děti osvobodila, musíš zvolila tu správnou. Já nejsem ženská, abych jako osvobozovala. Tak a já si logicky většinou vybírám dvojku, ale dneska si vyberu trojku. I když ten aligátor taky vypadá zajímavě. Vemu si trojku, toho tygra nebo lva nebo či co to je za zrůdstvo. A doufáme, že to bude správná paka. Uvidíme. Co zvlákneš? O ano! Zachránil jsem je! Na první pokus! Jo! Ach Hugo, věděla jsem, že to dokážeš. Já to dokázala! Jak by řekl ten stupidní pták. Paráda, tak zachránili jsme naši Hugolínu a děti. Parádička. A teď si hezky sedíme u táboráčku. Taková domácí idylka. A nevadí, pokračujeme dál. Teď se nám to, nás to bude ptát, jestli to chceme uložit. Předpokládám. Ale my nemáme čas. Dobrý. Tak, super. Galgan. Jo. Super. A jdeme si zahrát žokeje. Nebo vozíky, nebo bitvu brouků, dáme si žokeje. Tak. Tak, jdeme na to. Jdeme na to, jdeme na to. A pak si dáme bitvu brouků a ty vozíky. A to bude všechno pro dnešek, protože na moc času nemáme, ale je to speciální díl, takže 10. speciální díl, takže to bude i trošku delší, takže... Ze staré sopky se kouří a chceš-li zachránit Hugolínu a děti, musíš si pospíšit. Jeď na Pštrosovi a dávej pozor na správnou cestu. Neboj, budu dávat pozor na Pštrosa. Přidej se, pojedeme jako s větrem po závod. Do nekonečné ještě dál. Tak, jdeme na to. Tak, super, hop. Hop, musíme se vyhýbat. Tak, já nevím, podíváme se na mapu. Takže, chceme jít rovně, celou dobu rovně. OK, rovně. Tak. Mám to, nezvládl jsem to, škoda. Tady bych se popravdě někdy rád vyboural, protože tady jsou fakt typické hlášky. Koho to zrovna, takže... Já si rovně, nebo já to mám naplánovaný. Takže já se od někoho vyborám schválně. Ne, toho to nemám rád. Spíš od takovýho toho psa. Ten pes je myslím zajímavý. To je celkem dobrá hláška. Tak, poboráme se o psa. Yeah! Já myslím, že to byl pes. A ne do Austrálie! I no, však jasno. No, vím, kurma je, celou dobu rovně. Jo, jo. Tak a potom se vyvou hrabeš štrosity. To vypadá jako pes, ale toho prostě není vás, to je pes. Jdeme. Jdeme a vyvou hrabeš štrosity a budeme mít malá štrosáčata. Ano. Tak. Ale nevím kde, tak si to moc přehadit, já se podívám radši na ten mapu. To je až na konec, jasně. Mapu, až na konec, rovně, to je rovně. To je to protože jdeme rovně. Tak, a já se budu. No to teda budu. Jo. Zůstaň nohama na zemi a pořádně se rozhlédni. To je naše poslední šance. Já vím, že to je poslední šance, to
Nemusím to ukazovat, já vím kurva. Celou dobu rovně a potom doleva. Jo, řekl jsem to správně. Celou dobu rovně, rovně nezastavujeme. Tady ten pštros, jak vidíte, ten jeho život, tak už trošičku začíná být takovej malicherní, ale zatím ještě tak tři čtvrtiny nebo dvě třetiny máme energie, takže to stihneme dojet. Jeď, na co čekáš, Hugo? No proto. Tak bych se za to teda podíval, hop. Tak odmočíme a teď dopojeme doleva. A pak myslím až celou dobu nakonec. Ale to se podíváme až, jak tam budem. Hop. Já bych se to pravdě rád někdy zase zboural a něco mu tebe, ale bohužel nemáme čas, ztrácet čas. Tak, já se podívám pro ještě pro mapu a až ta další otočka doprava. Super. Perfektní. Tak, jdeme. Tady jsme celkem blízko, opravdě. Tak. A jeď. Jeď. Co čekáš? Proto. A tady jsou kameny. Dobrý, ty jsou hůř viditelné. Ale taky tak to jde. Paráda. Tak, jsme tam. Juhu. A zase budeme vybírat. No, to je hezké. Pěl. A jsme nahoře. Juhu. Hip, hip, hurá. Měli bychom chodit po špičkách. Po špičkách. Pozdě, už jsem ji našel. Ale už zase tak chytrá. Je to ta největší hora na ostrově. Tak tentokrát se vezme do dvojku. Jestliže chceš Hugolínu a děti osvobodila, musíš zvolila tu správnou. Ano, já chci osvobodila Hugolína a své děti a tak proto zvolila dvojku. Ne dvojce věřím. Takové hezké číslo. Jestli mi ta dvojka zradí, tak budu zrazen. A vypadá, že jsme to vyhráli. Juhu! Paráda! Vyhráli jsme už po druhý za sebou! Juhu! Super, naprosto perfektní. Věděla jsem, že to dokážeš. Ano, dokázal jsem to. Ano, moc krát se nepobrala. Musím. Ale tak je to troll. Tak, super. Tak a jdeme si na bitvu brouků. A potom si zahrajeme to, protože bitva brouků je fajn. Vlastně tady si musíme pamatovat, kdo je silnější než kdo a do jakého uskupení je máme dát. A je to celkem zajímavá animace taky u toho. Takže si zahrajeme jednu, možná dvě bitvy. Uvidíme jak na, uvidíme. Takže teď si zahrajeme jednu, potom si zahrajeme vozíky a uvidíme, kolik nám bude času. Tak, začneme? Ano, jsem připraven. Mám to v hlavě. Jo, takže žlutej, mravenci. Jak si tak. Vybereš? Tady byl žlutej, ale žlutý ho, myslím, převálcuje ten na ten. Tady byli mravenci a na mravence je dobrý hlebíšť. Tak, tady byl ten červený a toho červenýho převálcuje ten modrej. Sadím se, že jo. Tak a tady ty dva už si nepamatuju, jak byli, takže zkusíme žlutýho a mravence. Tak. No, já jsem ready. O, skoro všechno jsem vyhrál, paráda. Tak, jdeme se podívat, jak to ti naši vyhrajou. Ano, paráda. Super. To mám rád, popravdě. Ano, vy se je, myslím. Tak ne. Dobré. Tak. Tak se na to podíváme, jak ho převalcuje. To bylo zajímavý, popravdě. To jsem nečekal a teď poslední. To nám neukázali, jo, to už vlastně jednou bylo, takže
Osmička, vyhráli jsme! Juhu. Teď to bude. No, pojď. Jo, můžeme tančit a bavit se. Vyhráli jsme to. Juhu. Dobrý. Dobře, podíval jsem se. Jo, tak mám zase, jo. Tak, jak první byli mravenci, takže proti něm je tohle ten efektivní. Pak byl ten žlutej, takže proti němu nasadíme mravence. A dal si to nepamatuju, takže to bude naprosto náhodně. Tak, tady dáme třeba trojku. A tady dáme náhodně tebe, protože už tam nikdo nikdy nezbývá. Tak to vidíme. Začíná být napínavé. To je teda napínavé. To jsem to vyhrál, ku podivu. Jak to sakra dělám. Jen aby můj tým vyhrál. Neboj, vyhraje. Tohle už jsme jednou viděli. Jen tak připadá, že ten žlutý je největší lama, protože ten porazí jenom jedno, nebo dva vlastně. Je prostě slabý. Mravenci jsou nejvíce epic. Super. Paráda. Tam zkusíme nasadit mravence proti tomu modrýmu. Jo. Myslím, že ten modrý vyhraje. Super. Zapamatuj si jejich rozestavení. Tady jsou mravence, tady je modrý, dobrý. Jak si vybereš? První byl žlutej, proti tomu byl efektivní červený. Pak už nevím, kdo byl, ale předpokládáme, že tam bude tenhle ten. Pak byli mravenci, takže nasadím modrýho. Pak byl někdo. A potom byl modrý. Proti modrýmu nasadíme pětku, takže teď bude čtyřka. Jo. To je výzva. Jak jsem vyhrál, super. Pokud chci bodovat, to vyšlo krásně. Musí moji šampioni vyhrát. Nebo boduješ. Super. Dál. To už jsme jenom viděli totiž. Ano, tohle jsme ještě neviděli. To bylo hezké. Velice hezké. A to už známe, tohleto. Přímo do oka. Zajímají ti mravenci teda. Co ti mravenci? Ti mravenci ho porazili, já jsem si to nevšiml, já jsem to tam neviděl. Fakt? Dobrý. Konec? Jo, super, přesně tak. Galgan. A to byla nám poslední věc a to je jízda. Tak si jdeme zajezdit. Parádní. Víc bych si teda užil popravdě helikoptéru a jak se jmenovala ta blbost, šplhaní na laně. Ale i tak to celkem jde. Je čas jít, Hugo, a musí se tím nehraj si s tou masírovkou. Dobře, ať můžeš osvobodit Hugolínu a děti. Ale dávej pozor, ať tě nepronásledují ty otrávné opice, protože Scylla má zase něco za lube. Jednou opice mám vzadu. Dobrý, jdeme na to. Jo, tady si musím pamatovat cestu, takže já to pojedu. Turba, turba. Dobrý, takže doprava, doprava, doleva, doprava. Jo, to se mohlo se zbírat, že? Hop. Dolů. Doprava. Doprava, doprava, doleva, doleva. To je dobrý. Tak, ty budeš si vevel. Teď jsem to zmáčk. Tak jsem to zmáčk. No, dobrý, pokračujem. Budeme za zatačkou nebo před zatačkou? Ty máš ale dlouhé vedení. Já jsem to zmáčkl. Tak, za první zatačku. Takže, dobrý. Tak, teď. Dolu. Dobrý. To bylo neefektivní, ale dobrý.
Tak, a jdeme tady. Tyriori. Tak a teď to bude jako dvakrát doleva. Dobrý. To se zvládl, já bych mohl ty body vzdělat, jo. Tak, doleva. Tenhle bych někdy budou ty opice. A teď. Přesně teď. Teď to bude ještě dlouhá cesta. Popravdě tohle to bych fakt jako nedělal být živá, ale... Vybral se správně? A stejně nejsem jistý. Nevybral. Já jsem to nechtěl vybrat popravdě, ale... Dobrá tedy. Ale však teď jsem měl být, ne? Myslím to. Ale... To nevím, uvidíme. Všichni se záchranným kolem, shodu ven! Škoda, že nikdo z vás záchranný kolem, ne? Úplně poslední šance. Já vím. Takže až teď doleva. OK. Jdeme doleva. Jednoduchý. How easy. Oho, to bylo zajímavé. Já ty body budu asi sbírat postupně, možná občas jednou. Oho. Doleva. A opice. Tak teď je budeme muset mlátit. Teď musíš Vybou. Do té opice pohádně vázit. Jinak tě vytlačí z cesty. Nevím, jestli se to dělalo šipkama, nebo... Tak, pořádně ty obice zvlátíme. Dobrý, zatím nám to jde. Super. Paráda. To máš, Vimou, pokejháku. To máš. Žádné také. Pryč. Tohle tady neakceptuju. Tu máš. Super. Že bych to zvládl? To se mi ještě popravdě nikdy nestalo. Už brzdíme, nestrácej čas. A teď si musím ještě vybrat. Je to jen na tobě. Tak vybral jsem si předtím trojku, pak dvojku, tak bude pokračovat a vybereme si jedničku. Špatně. To byla evidentně špatná volba. Pětka. Zmačkal jsem to. Dobrý. Možná jsme to dokonce vybrali dobře. Super, to jsem popravdě ještě nikdy nevyhrál tohleto jízdu. Zcela má čarodějnický sluch. Budeš muset po špičkách. To jsme si vybrali ještě jednou, že jo? Měli bychom být velice potichu. Nebo já jsem potichu. Jediný, kdo tady mluví na hlas, seš ty. Že budeme opatrní. Hugo nikdy přes nás neprojde. Bohužel. Každá ze tří děr má kliku. Jestliže chceš... Tak teď jsme vybrali jedničku, tak to zkusíme znova. Musíš zvolila tu správnou. Vyberu jedničku. Krokodil vypadá strašně epicky totiž. Vypadá příjemně. Kamarádsky. Buď kamarádský, prosím tě. Paráda! Jsme zase vyhráli! Třikrát za sebou! Jsme geniální! Juhu! Ach, Hugo, věděla jsem, že to dokážeš! Já jsem to dokázal! A tak akorát na čas. To je perfektní! Jsem geniální! Dobrý, to už nechci vidět, to už jsme viděli jednou, možná dvakrát. Takže se akorát podepíšem Galgan. A tedy... To byla paráda, takže doufám, že se na tohle video líbilo, pokud ano, lajkujte, komentujte, odbíjte, ještě dokomentujte. Teda bohužel je mi líto, že nemůžu tohleto video, tuhletu hru dát někam na stáhnutí, protože nevím, kde ji stáhnuté, tak to si musíte zřídit nějak sami. Ale teda, to bude asi pro toto video všechno, takže jménem 3TG, Starec.